Krásný dobrý den, diváci ani fanoušci pro mě v Příbram. Jsme u dalšího pokračování, tentokrát už pátého dílu našeho pořadu a podcastu z první. Tentokrát jako hosta jsem si sem pozval Tomáše Pilíka. Vítej Tomáši tady u nás. Ahoj. Jsem rád, protože došlo teď i na vaše, řekněme, přání. A jedno z přání právě byl Tomáš, kterého jsem se chtěl dostat. Takže po Honzovi Reskovi z kabiny A-týmu je to dalším hráčem aktivním, který se nám tady objevuje v podcastu. Tome, jak zatím hodnotíš probíhající sezónu, jak se daří? No, tak asi jsme čekali, že to bude lepší, ale bojujeme a říkám, zatím nám to ještě nějak úplně neuteklo, takže pořád ta šance je a dokud žije, tak se budeme prát o to, aby liga tady zůstala. Vy jste s Honzou Reskem měli být, nebo jste tahouny týmu, na druhou stranu ten tým je poskládaný zhodně z nováčku. Jak se vám vlastně to, jak tohle vlastně vnímáte vy zkušený? No, tak já si myslím, že to není problém asi jenom tady, nebo ty týmy se obměňují. Teď si myslím, že všude jakoby hodně často a je pak samozřejmě o tom, jak si to sedne, nebo... Ale tak samozřejmě s Hvězdou tady máme asi odkopáno nejvíc, takže ty zkušenosti by asi měly být vidět, ale pak prostě záleží vždycky na hřišti. No. Samozřejmě můžeme něco klukům poradit, ale rozhodnutí pak nějaký to finální je vždycky na nich. Napadá mě i to, že teďkon si v pár zápasech nebyl v základní sestavě. Pavel Horváth má určitě nějaký nároky, očekávání od té pozice. Co třeba od tebe teďkon očekává, když vlastně máš tuto roli, že úplně nehraješ od začátku? Tak teďko vlastně jsme začali hrát trošku jiný systém, my jsme hráli na podzim, takže pro mě vlastně je to jiný post, protože na podzim většinou jsem naskakoval zprava. Teďkon si myslím, že spíš se mnou trenér počítá do prostřed, takže tam zase samozřejmě ty úkoly jsou jiný. A asi bych tam měl nejvíc využít svoji kopací techniku, nějakou rozehrávku a jakoby usměrnění nějakým způsobem toho mužstva, kdy tu hru zrychlit, zpomalit a spíš takové věci. Takže samozřejmě snažím se o to, vždycky to nejde, ale tak říkám, no, o to je nás tady v týmu i víc, aby pak třeba naskočili jiní, když se někomu nedaří a já doufám jenom, že se prostě zvedneme a ta liga tady prostě bude dál. Ty jsi na podzim dal dvě branky, obě dvě z penalt. Je to hodně nebo málo, tvůj příspěvek? Je to málo, určitě je to málo, protože už jenom zpětně, když si vemu ty šance, co jsem měl doma, tuším se Zínem z Boleslaví, kdy jsem šel jasně úplně dvakrát sám na bránu a vyřešil jsem to jak no, hrozně prostě, takže je to určitě málo, myslím si, že minimálně o jeden, spíš o dva mělo být určitě víc. No. To mi možná nahráváš, co vlastně běží, on je to hrozně rychlej moment, ale co proběhne hlavou, je to takový, že hele, zkusím ho obstřelit, že dvakrát vlastně si vybavu, že to nastřelil úplně. Tak vím, že v té první situaci tam jsem na to měl celkem čas, že tam je to Zorvi s tou Boleslaví, prostě šel jsem sám, mohl jsem si dát, já nevím, dal jsem si 2-3 doteky možná ještě a vím, že jsem v hlavě měl, že Šajtlí ho obstřelím na zadní tyč. Dělám to hodně i na tréninku z téhle strany jakoby a bohužel prostě trefil jsem to strašně a dal jsem mu to vlastně do náruče. A ta druhá šance, to bylo taky od Zorby, ale tam už golman proti mě rychle vybíjá a jsem se ho snažil vlastně obstřelit pravou nohou na zadek, ale trefil jsem ho tuším do nohy. No. To je potom trápení. Štvětě to, přemýšlíš jak dlouho nebo to zahodíš, tuhle věc? No, tak tím, že se ty zápasy zrovna tyhle jakoby zvládly, že se vyhrálo, tak člověk to pak z té hlavy pustí líp. Samozřejmě, kdyby to nedopadlo, nebo jsme nějakým způsobem ztratili, tak pak třeba by to hlavě nějaký den zůstalo. No. O tobě se mimo jiný říká, ale ne říká, ale samozřejmě to diváci určitě vidějí, že máš jako skvělou kopací techniku, co se týče třeba standardek, kopeš hodně standardek. Jak vnímáš třeba tu svoji úspěšnost u těch standardek? A já to možná ještě doplním. Co je vlastně za tím momentem, kdy se ty standardky třeba nedaří, kdy ani trefíš prvního hráče, co za tím vlastně jako je v tom ten moment, proč to nevyjde? No, tak je to, ona se vždycky říká, že na tu standardku by měl jít hráč vydejchaný a prostě, aby tep nebyl vysoký a tohle všechno určitě v tom hraje roli, no, pak samozřejmě
stane se to hodněkrát, nebo i mě poslední dobou dost často, musím říct, ale říkám prostě, no, je to, beru, že někdy to nelítá, jsou zápasy, kdy fakt to nelítá, ale myslím si, že v minulosti jsme, když jsem to tu kopal ještě předtím, než jsem se teď vrátil, tak jsme z toho dávali branek dost, takže já doufám, že se k tomu vrátím. Že to začne lítat zase. Tome, teďkon Příbram se stala specialistama na dvě věci. Nejdřív teda tu negativní penalty, teď jsme konečně hráli zápas bez penalty. Jak jste to vlastně vnímali, jako, protože to je každý zápas, říkáte si to? No tak samozřejmě, že si to říkáme, ten nám to připomíná. Já nevím, co k tomu říct, no, tak je to, prostě víme, že na těch zápasech dneska je VAR a kdy jaký kontakt v tom vápně se okamžitě řeší, nebo ten tým, který se cítí být jakoby poškozený, tak dělá tlak na rozhodčího, aby se šel podívat na video, takže jo, tak říkám, prostě ty rozhodčí dneska každý kontakt si myslím, že pískají, někdy si myslím, že by tam mohlo být víc citu, i když samozřejmě kontakt tam je, ale furt ten fotbal je nějakým způsobem kontaktní sport a ty kontakty tam budou vždycky a nevím, aby to za chvíli nesklouzlo, že bude v zápase, já nevím, jo, 3-4 penalty, takže to je. Přijde mi někdy ty rozhodnutí, že jsou takový necitlivý, ale tak jako a k té otázce ty penalty na nás, tak já nevím, jestli už bylo 11, tak jako za, já nevím, kolik odehrálo zápasů, 20 možná ani ne, tak jako to je dost, no, to už se psalo o nějakým rekordu, tak já doufám, že ještě nevím, myslím, že nejsme úplně rekordmani. Já ti to připomenu, myslím, že jsme se na to dívali, že 14 je zatím za já sezónou. Já myslím, máme 11. Takže máme 11, takže no, doufám, tak, že jako, sezóna bude nová. Doufám, že se tam nedostaneme, no, na těch 14, protože no, to si bude přát. Je to pak samozřejmě těžký, no, protože my se na každý gol dá se říct jakoby nadřem, nebo těžko je jakoby dáváme a potom tohle jakoby prostě nás může stát nějaký ty body, no. Hmm. No a teď ta druhá specializace, nevím, jestli si uvědomuješ, ale teď jsme několikátý zápas hráli na sněhu. Jako, na každý tým většinou z ligy vyšel jeden, ale my jsme měli minimálně tři. Už jsme začali v tom Jablonci šíleným, tady z naší slávy jsme si užili na sněhomrazu a teď jsme znova i v Opavě na tom sněhu hráli. Jak se na tom hraje, prosím tě? No tak určitě nemoc dobře, ale zas musím říct, že třeba teď v té Opavě sice tam sníh byl, ale hřiště bylo jinak jako v perfektním stavu a nebyla tam ani taková vrstva, že by jakoby nějakým způsobem to jakoby kasilo kombinaci, nebo to si myslím, že určitě ne. V tom Jablonci tam samozřejmě už to bylo horší, ale tam už to bylo vlastně hodně špatný, když my jsme tam přijeli před zápasem a to tam ještě žádný sníh nebyl, takže tam fakt jsme šlápli a pokotníky jsme se okamžitě bořili tím, jak pak na to napad sníh, tak to bylo jako, to byl masakr. Já jsem v Jablonci rok a půl působil a takové hřiště teda jsem tam nezažil, i když ty zimy jsou tam jakoby asi jakoby jedny z nejhorších v té lize naší, ale jako tohle teda byl extrém, no. A s tou Sláví doma tam si myslím, říkám, tam ten podklad byl taky slušný, ale prostě byla zmrzlá jenom ta tráva, ale jakoby ta zem jako taková tvrdá nebyla, no, samozřejmě může si na to Slávě stěžovat, ale to je, ve finále je to podle mě pro oba dva jakoby týmy stejný a já nevím, prostě mi tohle přijde, vidíme to i v jiných ligách, že teď na tom hrál Bayern, jsem viděl včera, takže ono to je prostě pak články v novinách, že nejede vyřívání a to mi přijde jako úplně, já myslím, že proto ty kluby dělají maximum svých možností, co vůbec můžou a stojí to jako nemalý prostředky, takže potom jak je, samozřejmě Slávě, Sparta mají asi jiné možnosti, ale říkám, tady se prostě proto dělá v těch možnostech klubů, co tady jsou, bych řekl, jako maximum. No, tady určitě to, já musím zmínit, že vím, že už týden před tou Sláví se topilo a v zásadě i před zápasem delegát obcházel hřiště, on sám tomu nevěřil, když říkal, že si to měřil a 7 stupňů naměřil na tom hřišti v tom terénu, ale prostě tento zmrzlá tráva. Jo, tak říkám, ta zem byla prostě jako úplně v pohodě, ale padal jakoby strašný vomrs a samozřejmě nestačí to, byl i jako veselý mráz, asi -7 myslím, nebo kolik mohlo být, takže fakt ta tráva prostě byla zmrzlá a člověk, když na to jakoby spadnul, tak to řezalo i do nohou, že to bylo jako nepříjemné. To zrovna jsem chtěl zmínit, chtěl zeptat, to jak se na tom hrál, protože jsem slyšel právě, že ty skluzy, že to bylo úplně jako nepříjemné. Jo, já teda jsem hrál chvíli, takže nemůžu tak posoudit, ale vím, že kluci to jakoby říkali v kabině, že jakýkoliv, já nevím, skluz, upadnutí, uklouznutí, měli jako trošku šlice, takže nebylo to asi úplně příjemný. No.
No, tak, co se týče těm terénům, to asi prostě teď snad nám pomůže počasí. A teď co k výkonu? Ještě v Opavě se nám, řekněme, velela hlavně povinnost, tak neprohrajeme. To se povedlo. Ale co dál? Protože přece Opava je poslední a ani tam jsme nevyhráli. Tak já nevím, jestli úplně se mi chce jakoby pouštět do nějakého hodnocení. Samozřejmě asi jsme jako spokojení s bodem, ale říkám, myslím si, že jsme mohli využít jakoby víc situace, kdy ta Opava prostě byla v situaci, kdy musí. No. A my prostě jako dopředu to bylo od nás málo, to jsme si řekli a doufám, že každý z kluků prostě to cítí a musíme určitě přidat, protože jako pokud nevystřelíme v Opavě nebo nevystřelíme, my jsme ani neohrozili nějakým způsobem bránu, takže to bylo jako málo a musíme s tím určitě přidat do dalších zápasů, protože tohle by nemuselo jako dopadnout dobře. No. Jasný. No tak dál sledujete náš a posloucháte náš podcast s první s Tomášem Pilíkem. Teď jsme trošku probrali hodnocení posledních zápasů, no a my se jdeme podívat na Tomášovu kariéru. Tak jak jsem přinesal, jdeme se podívat na Tomášovu kariéru. 320 ligových zápasů, Tomáši, to už je dobrá řádka, přitom ještě ti není tolik. No, tak číslo je to hezký, ale nějak nejsem úplně na tyhle statistiky a jakoby cítím se dobře pořád, takže určitě nemám v plánu nějakým způsobem končit a byl bych rád, abych teda ještě nějaký ty starty přidal a doufám, že budou prvoligový samozřejmě. Máš smlouvu v Příbrami na delší dobu? Jak to je? Tak když jsem se vrátil vlastně teď v létě, takže jsme se s panem Stárkou domluvili na 2 roky, takže asi bych nebo zůstávám dál. Nejvíc ligových startů si ostatně připsal tady za Příbram, kde už teď vlastně držíš rekord. Já myslím, že tam nějakých 248 zápasů už za Příbram, takže si dávno překonal Marcela Máchu, Rudu Otepku. Když si ten milník překonal, my jsme se trošku o tom bavili, ale vnímal si to, nebo vnímal i kluci v kabině tenhle tvůj milník? No, tak občas nějaký forek nebo něco takový určitě proběhlo. Něco mi nadhodili, ale jako říkám, je to hezký, protože jakoby z pohledu, že Marcela Máchy si strašně vážím. Vlastně odmala, když jsem tady nějakým způsobem začínal už jako žáček podávat balony, tak prostě do dneška vzpomínám na jeho zápasy, takže jako překonat takovou legendu je hezký. No. Ty jsi vlastně dlouho držel primát jako nejmladšího hráče v lize, patříš stále i mezi nejmladší střelce v lize. Vzpomeneš si ještě na svůj první ligový start, takhle jako jak ten zápas probíhal? Vzpomenu, tak samozřejmě tohle z hlavy těžko se jako nevymaže. Pamatuju si tenkrát, že jsem jakoby nebyl ještě v kádru na stálu, ale vlastně Ačko tenkrát trénovala pan Kopač, jestli si dobře vzpomínám, mělo zranění snad všechny útočníky, takže mě povolali z dorostu a dostal jsem se i na hřiště tenkrát. Bylo to tuším něco kolem 15 minut a hrálo se na Žižkově s Blšanama, který tam hráli domácí zápasy. Prohráli jsme 3-2 a ještě si pamatuju, že jsem vlastně měl jako velikánskou šanci asi v 90. minutě. Bohužel jsem nedal, no, ale říkám, to asi jakoby z hlavy nevypadne, to si člověk pamatuje, no. A ten první ligový gol byl proti Brnu. Ten byl proti Brnu, no. Co to bylo za akci? Akci zhruba jo, vím, že myslím, že Martin Šupr centroval od brány, někdo hlavičkoval z našich útočníků a golman Václavík vylezl před sebe, nebo ten balon nějakým způsobem neudržel a zaplať pánbu jsem tam dobře stál a doklep jsem to, no. Jednu jedinou bránku si připsal za tým mimo Příbram. Já jsem to našel, že si dal v Brně. Jinak si se v Jablonci ani v Ostravě snad netrefil totiž. V Brně tuším, že jsem dal 2. Ale no. Nejsem si jistý, protože jedna byla z penalty a odrazilo se to od tyče do golmana, takže možná to bylo braný jako vlastní. No. Já jsem se díval, myslím, že teď na nějaký CS Football statistiky, jak je možný, že to třeba nenabrali takhle.
Ale právě, že mě to překvapilo ve finále. Jo, a v Jablonci jsem vlastně nějaký nedal penaltu. Tam jsi nedal penaltu? Tam jsem nedal penaltu, tam říkám, kluci mě tomu zrovna pustili, protože se mi narodil ten den syn, takže... A bohužel, no, bohužel jsem to takhle, ale vyhrál se, takže to bylo v pohodě. Tyhle zápasy v jiných týmech, než je v Příbrami, nebo respektive tyhle angažmá, hodnotíš jako úspěšný? No, tak úspěšný. V Jablonci si myslím, že jo, tam jakoby to bylo fakt dobrý, prostě co se týče party, toho klubu, fungování, líbilo se mi to fakt moc. Je to takový podobný klub, jak tady, takový menší rodiny, ale pan Pleta je jako velký hráč a co řekne, tak prostě platí. A tam to se mi strašně líbilo, ještě tam vlastně osobnost Tobáše Jivišmana, který tam prostě dělá celou kabinu a to se mi tam strašně na tomhle jako líbilo. No. Samozřejmě v tom Brně, tam jsem odcházel asi s větším očekáváním, protože tady sezonu předtím jsem měl, nevím, 8 gólů, 8 asistencí, byl jsem asi druhý nebo třetí nejproduktivnější hráč v lize, takže tam asi nějaké očekávání bylo a to asi potom jakoby ta zpětná vazba ode mě jako byla málo. No. Není to třeba to, že si se tam necítil třeba jako doma, nebo jak to vlastně ten hráč může do toho jakoby vstoupit do toho klubu? Tak taky, no, tak samozřejmě je to, nám se nepovedly hned ty první kola a už prostě bylo de facto nějakým způsobem od začátku daný, že budeme hrát o záchranu, takže samozřejmě pak nepodepíše se to jako asi moc dobře na těch hráčích a říkám, tam prostě jako nesedlo to, no, tam pak jsem vypadl na několik zápasů ze sestavy taky a byl tam ještě pan Pivarník, takže tak, no, to bych asi víc nehodnotil tohle pána. A já se ale k těmhle angažmám aspoň vrátím s jednou věcí, a to je, oba dva kluby jsou silný, jako mají silnou fanouškovskou základnu. To asi byl jako velký tlak tam, ne? Z těch sociálních sítí a no, v Brně jako, nebo oproti, co jsem zvyklý tady, tak obrovské, jako tam kolikrát po zápase, když fakt jakoby to nedopadlo, tak ty fanoušci byli schopní jakoby vlítnout na hřiště, nebo samozřejmě vždycky jsme jim šli nějakým způsobem poděkovat, ale nebylo to hezký, protože pamatuju si, že třeba na Slovácku nás nechtěli ani pustit do autobusu, dokonce napadli trenéra Habance tenkrát, takže nebylo to úplně příjemný, ale samozřejmě i v tom městě, no, tak když jsme šli s rodinou kolikrát na procházku, tak lidi samozřejmě poznají, že jo, a jako taky pohledy a člověk pozná, jak ty lidi nějakým způsobem jako koukají na mě, takže bylo tohle v tom Brně, to bylo jako fakt dost, no. A neměl si to tam třeba složitý jako Středočech, alias Pražák pro ně trošičku? Nevím, jestli úplně z tohohle důvodu, ale jednou jsem je jakoby předtím odmít, tam byly nepravdivé informace, které proběhly prostě v tisku, a může to tak, nebo oni si můžou myslet, že jsem je odmít, tak to nebylo, ale už jsem tam jednou měl jakoby nakročeno, to přiznávám, ale nakonec to prostě nedopadlo, domluvil jsem se tady, takže jsem zůstal, šel jsem tam jakoby na druhý pokus, no a oni asi možná mi to trošku jakoby pak dávali sežrat, že prostě jsem tam nechtěl jít už dřív tenkrát. No. Jaká byla Ostrava, to jsme ještě nezmínili, jak se tam válčilo fotbalově? Tak tam jsem byl chviličku, 3/4 roku, půl roku a Ostrava byla taky v tomhle specifická s těma fanouškama, tam taky nás lítli jednou v popohravém utkání, kdy jsme vypadli z divizí na hřiště fanoušci a my jsme utíkali do kabin, takže v tomhle tam to bylo taky specifický, no, ale tam, co si jako vzpomínám, tak nás tam přišlo strašně moc v létě, ale pak z těch, já nevím, 8 lidí nebo kolik nás tam tenkrát došlo, tam zůstal snad jedinej Fanty, jestli si dobře pamatuju, protože tam byly jakoby ekonomické problémy a my jsme se všichni rozutekli, někdo tam odkud přišel, někdo jinam, takže tak. Rozumím. Ty jsi to naznačil, ta sezona, když jsme sestupovali, 2016-17, myslím, že s Kamilem Tobiášem a on se vystřídil v Easternéru v té sezóně, tak ta byla tvoje nejúspěšnější. 8 gólů, spoustu asistencí, vlastně si táhnul jakoby Příbram, aby jsme nesestoupili. Bohužel se nesestoupili. Jak si to vlastně vnímám, že tam se ti jako hrozně dařilo, minimálně osobně? Jo, tak paradoxně ta sezona začala jakoby pro mě hrozně.
Taky říkám, byl tu vlastně pan Pulpit ještě na začátku před panem Radou, po těch prvních, já nevím, 7-8 kol, kdy jsme možná udělali si jeden bod, možná dokonce žádný, já už si přesně nespomínám. A tam jako po té jeho přípravě, to si myslím, že jsme se z ní z toho dostali až tak v říjnu, takže to bylo akorát, když pak přišel pan Rada, tak se začali dělat body, protože to byla příprava jako docela neskutečná, jako to byl masakr, musím říct. Ale říkám, potom pan Rada za mě to teda zvedl, si myslím, nějaký body do konce podzimu se udělali a bylo aspoň náře o co hrát a když pak pan Rada tady skončil a od zimy to vzal Kamil Tobiáš, tak si myslím, že jsme nějakým způsobem pokračovali v těch výkonech náře a tam jako, myslím si, že ani moc nescházelo, tam pamatuju si zápas doma s Brnem, který se nezvládl 2-3, tam si myslím, kdyby se to zvládlo, tak ta liga tady se tenkrát zachránila. No. Kým se ti tady vlastně nejlíp hrálo? Kterou partičku považuješ za takovou, se kterou ti sedlo? Minimálně co v záloze, v útoku? Tak já nevím, mám to asi tak jakoby rozdělený. Úplně když jsem sem přišel tenkrát, těch 16-17, tak vím, že tady byli, že Otepka, Koloušek, to byli fakt skvělí hráči, to jako musím vyzvihnout tyhle dva, protože ty o sobě věděli, to bylo neskutečný. Potom bych asi druhou takovou uvedl éru za pana Vavrušky, který dá se říct, my jsme hráli tenkrát, jestli si dobře pamatuju, 7 odchovanců v základní sestavě a hráli jsme jako super fotbal, porazili jsme tu sezonu vlastně Spartu i Plzeň, možná i Slávy, tuším. Plzeň vlastně to, pro ní to byla... Spartu, Plzeň určitě, pro ní, Jablonec taky. No, pro ní to byla mistrovská sezona, pro Plzeň jsme ji tady 2-1 sekli, jestli si dobře pamatuju. A potom za druhou éru pana Tobiáše, když tady byl Roman Bednář, Tomáš Zápasečný, Martin Filo, Martin Zeman, to si myslím, že to byla velká kvalita, skončili jsme, myslím, že pátý a čekali jsme, jak dopadne pohár a měli jsme i šanci do předkola Evropské ligy, nakonec nedopad pro nás šťastně, tuším, že v poslední minutě, nevím, jestli to byl Jablonec s Libercem, jestli si dobře pamatuju tenkrát. No a asi pak za toho pana Rady, no. Ten si prostě, myslím, že ta sezona vlastně, kterou jsem měl nejlepší, tak to asi, nebo tu budu hodnotit nejvíc, no. A ty si Petra Radu vlastně zažil i potom v Jablonci, to bylo právě i možná proto, že on tě tady zažil a znal, tak byl tím iniciátorem toho, že jsi přišel v Jablonce. Určitě, no. Tak není asi úplně tajemství, že my jsme v nějakém kontaktu, dá se říct, pořád, občas si zavoláme, napíšeme, takže vím, že tenkrát scháněl, nebo respektive jeho synovi, Golmanovi Filipovi z Dukly, volali z Honvédu, kde já jsem vlastně předtím působil, takže si zjišťoval nějaké informace o tom a tím, jak jsme se bavili, tak prostě jsme se dostali k tomu, že já jsem tam skončil a na to konto teda on pak si mě vzal do Jablonce. No. Tohle je poslední střípek a ty to nakous, ten Honvéd, zahraniční angažmá. Není to málo, jenom ten Honvéd, neměl jsi přání jiný, nebo jsi za to rád, že jsi byl aspoň tam? Jo, tak člověk aspoň jako pozná, tak zase říkám, to je nějaká zkušenost. Ale jako jo, tam to bylo hezký, v pohodě, ale tam jako bylo na běžícím pásu, tam se měnil každý půl rok, já nevím, 8-9 hráčů, nás trénovalo, to fakt bylo 30, ale jednou si byl v sestavě, druhý zápas byl na tribuně, jo, třetí na lavici, tam to bylo strašná obměna jakoby toho hráčů, těch hráčů nikdo tam neměl vyloženě jako jíst, místo jakoby jistý, takže po půl roce zase řekli, že nás, já nevím, pár nechtějí, takže jsme zase si hledali, no, takže takhle. To byla jiná úplně filozofie toho klubu, že takhle jako to no to a tak prostě říkám, oni brali jenom volný hráče, aha, jo, tam jakoby neměli peníze, nebo nekupovali prostě jenom volný hráče, co byli na trhu, tak vždycky zkusili, vyšlo, nevyšlo, jo, takhle, ale fakt říkám, tam bylo 27 a 28 hráčů bylo do pole a to jako byla zkušenost jako dobrá. Kam by si zařadil tenhle ten tým myšleno třeba kvalitativně tady v Český? No teďkon samozřejmě sledu nějakým způsobem, teďkon zhrávu o záchranu, takže já teď nevím, jakou kvalitu tam mají. Za mě, když jsem tam byla, tak jsme byli třetí, čtvrtý, myslím. Ale naší lize, no, tak prostředek tabulky bych to viděl, možná malinko horší, no. Je jeho vnímání, co si měl za tu sezónu možnost poznat, ta maďarská liga lepší nebo horší? Určitě horší. Tak tam je akorát Ferencváros
a Molvidy, takže to jsou jakoby dva bohatý kluby, který si asi jediný můžou tam dovolit koupit nějakýho hráče, možná ještě Puškáš akademie, no. Ale jinak jsou to menší kluby. Ten Honved mi připomínal třeba jako Bohemku u nás, že měli, byla dobrá fanouškovská základna, jako bylo to Budapešti v hlavním městě. Zelenou. Taky, ne, barvy mě řídí teda, ale jako připomínám, bylo to jo, takový, takový mi to připomínalo. No. Jasně, Tome. Dobře, vy stále sledujete náš podcast a povídání s Tomášem Plíkem a náš podcast z první, no a my se jdeme podívat na další témata. Pokračujeme v povídání s Tomášem Plíkem, no a teď se jdeme podívat, možná, že třeba i na nějaké soukromé věci. Tome, ty jsi jeden čas měl šanci si zahrát i se svým bráchou tady v manšaftu příbramském. Jak jste tohle vlastně, tuhle část kariéry vnímali? To je kvalitní docela. No, tak musím říct, že jakoby bylo to vždycky naše přání, že jsme byli menší. A jako samozřejmě jsme rádi, že to vyšlo, tak jako je to hezký, asi se s tím každý nemůže pochlubit a určitě si toho vážíme, no. Asi je to těžký hodnotit, ale proč myslíš, že se bráchovi nepodařilo prosadit do toho fotbalu na podobný úrovni jako tobě třeba? No, nevím, tak je to těžký. Říkám, v žákách nebo v dorostu tady prostě převyšoval strašně s Tondou Fantišem jako všechny a pak prostě mně přijde, že moc jako nevyrost, že možná to byl trošku jeho handicap, že ta vejška potom jakoby s těma vrstevníkama nebyla u něj úplně jo, ale tak zase na druhou stranu něco odehrál i v první, i v druhé lize, takže já myslím, že je spokojený se svým životem a hlavně by byl zdravý. Přesně tak. Vy se oba dva angažujete doma v Luhách, kde jste vyrostli. Zkus popsat ty vaše fotbalové aktivity ještě tam. Jo, tak brácha teďkonc, už asi rok se tam moc neangažuje, spíš teďkonc já. Tím, jak jsem se vrátil a vlastně toho času je víc, je to i kousek, takže tam můžu dojet. Takže musím říct, že teďkonc třeba zápasy jsem docela stíhal, takže normálně jdu na lavici jako trenér samozřejmě. A byli jsme docela úspěšní, jsme asi pátý, šestý, takže samozřejmě na těchto vesnicích je to jenom o partě a aby ty kluci si udělali, jak se říká, žízeň potom na to pivo, takže okay. Nějakým způsobem se tam snažím hlavně tu partu držet a aby je to bavilo. Takže ale tam to fungovalo vždycky. Vlastně připomeň vlastně našim divákům a posluchačům, proč se vlastně klub jmenuje Sparta? I vlastně tam máte to logo, měli jste jeden časný rodný drezy. Tak to úplně ti nepovím, to nevím, to už je x let, tenkrát bývalý vedení, nevím, fakt možná můžu zjistit, ale tohle teď se ode mě nedozvíš. A váš klub tam má ještě jednou raritu, to hřiště je super z kopce, jako. Jak se tam na tom hraje? Jednou tam, já vím, že tam naši hráči tam jednou hráli přátelák. Jo, my jsme tam tenkrát hráli exibici nějakou a jako má to asi 2 metry nebo něco málo přes 2 metry převýšení, takže trošku je to z kopce, ale není to nic hroznýho, myslím si, že jsou i horší a ta tráva je docela slušná na ten okresní přebor, takže. Navíc jste na počest vašeho tatínka, který bohužel už není mezi náma, který tady s váma jezdil na všechny fotbaly, tak jste mu založili memoriál, takže se hraje pohár na jeho jméno. Jo, teď to vlastně je 5 let, takže my jsme pořádali hned vlastně 0. ročník, že jsme nečekali jakoby rok navíc, takže teď bude jakoby 6. ročník už, nebo po 6. se to bude v létě konat. No. Jsou teda složitý ty pravidla. Jak vlastně tohle třeba osobně vnímáš? Vy naštěstí jako profíci máte aspoň šanci tohle hrát, ale spousta lidí ne. I třeba ty vaše Luhy. A jo, no tak říkám, když prostě ta taťka umře, takže my jsme hned s bráchou věděli, že prostě tohle jako uděláme pro něj a hlavně prostě on měl tolik známých v tom fotbalu, že ani není problém tam ty kluby jakoby dovéc a na tu jeho počest tam rádi přijedou a říkám, teďko naposled se nám bráchu vlastně podařilo pozvat ty kluky odsaď jako v Příbrami starou gardu, takže to byla pecka i jakoby pro ty naše místní lidi tam. No. Osobně, jak se ti daří, jsi zmiňoval děti, takže jak to funguje s dětma? Jo, tak děti 2, to
ty řáděj, no, tak větší ty už je 4,5, takže ta už je víc taková samostatnější, a, ale malý rok a půl, to je masakr teď docela, ale tak samozřejmě si to užívám, jako snažím se být dobrý otec. Už běhat balonem. No, občas, když vidí fotbal v televizi, tak napodobuje, no, ale musím říct, že malá, ta asi jakoby bude nadaná, nebo uvidíme, kam jí to povede, ale myslím si, že ta by jakoby, ty by to asi šlo, no, když ji vidím. Ale asi by se podpořil trošku v tom fotbale, když by jako chtěli, ne? To nevím, asi... jestli úplně žena, ale jo, tak samozřejmě nikdo jim nebude nic zakazovat, co budou chtít dělat, takže samozřejmě budu radši, nebo rád, když by chtěl hlavně kluk hrát, ale uvidíme, kam jejich kroky povedou, no. Seš vlastně tady usídlený v Příbrami, předpokládám. Jaký jsou vlastně ty návraty, protože z těch angažmá se sem vracíš do té příbramské kabiny už po několikátý. Je to prostě nějaký jako návrat prostě domů, jako i myslím domů, jako i tady tohle jste doma? No určitě, tak já vlastně Příbrami tady dala šanci hrát ligu a jsem tady doma. A jakoby vždycky jsem se rád vracel, takže když vlastně jsem se dozvěděl o tom, že končím v Jablonci, tak vlastně my s panem Stárkou jsme se hned spojili a domluvili jsme se, pak samozřejmě mluvil jsem ještě s trenérem, jestli vůbec má o to zájem, takže tady ty všechny komunikace samozřejmě tam pak jakoby jsou a jsou i důležitý pro mě, protože nešel bych sem zase za trenéra, který by mě asi nechtěl, jako bylo třeba pan Caplár, ale tak říkám prostě, jsme tady doma, nebo my už jsme se jí chtěli vrátit jakoby se ženou a s dětma, takže já jsem byl nakonec rád, že to takhle dopadlo. Hmm. Když se sem vracíš do příbramské kabiny, máš svoji stejnou skřínku, nebo vždycky dědíš nějakou volnou? Ne, teď mám jinou, než co jsem měl naposled, musím říct teda. Ale měl jsem na výběr, ta moje, co jsem měl předtím, byla zabraná, takže jsem si vzal vlastně Pomírovi Slepičkovi. Hmm. Se ním vedle Honzy Reska a Radka Voltra, no. Ty tam máte vždycky jen růžek těch hráčů, vždycky těch zkušenější, je to tak? No, tak říkám, dřív to možná bylo na té delší straně, ale teď konce to v rohu, takže jsem tam, no. Ještě mě napadá jedna věc. V průběhu kariéry si vyměnil různý čísla, alespoň já teda z pohledu Příbramy, tak teď šestku, teď se mi to vykouřilo do šestku, ale hrál si dlouho 25, myslím, že i snad nějaká ta jedenáctka tam byla. Třináctka. Třináctka dokonce. Tak jak to, bereš to nějak, máš tu nějaký vztah? Tak teď už jo, to pak vysvětlím proč šestka, ale vemu to od začátku. Když jsem přišel do Ačka, tak jsem začínal s třináctkou, tak tenkrát mi bylo 16, tak jsem neměl šanci si vůbec říct, co dostanu za číslo, takže co mi dali, tak jsem vzal. Samozřejmě nějakou dobu jsem s ní hrál, vlastně asi 2 roky tuším, pak jsem odešel na hostování do Ústí nad Labem do druhé ligy a když jsem se vrátil, tak 13 už byla zabraná a byla volná 25, takže mi dali 25 zase. Pořád jsem neměl ten věk na to, abych si mohl říct číslo, ale s tou musím říct 25, jsem byl docela spokojený. No a potom postupem času, já jsem vždycky chtěl šestku, protože ji měl táta samozřejmě a potom postupem času, když jsem byl starší, tak už pak vlastně skončil Dan Tarca, který ji tu dlouho měl, takže jsem si ji hned vzal. Výborně. Takže u ní vydržíš už dlouho. Určitě, teda. Pokud to půjde, tak do konce. No. Neměl jsi nějaký choutky, protože teď je už i moderní, nebo možný ve fotbale mít do 99, neměl jsi nějaký choutky takhle vzít nějaký takový číslo jágrovský a podobně? No, měl. Bylo to v Norvédu, protože tam šestka nebyla volná a chtěl jsem 66 a ta bohužel nebyla taky volná. Zrovna tyhle dvě čísla tam měly, takže jsem měl 17. No. Ale jinak ne, to byla jediná možnost, když jsem nad tím přemýšlel. Máte třeba šanci do toho mluvit hráčům, myšleno vašim spoluhráčům, jako řekněme rada starších, co si vezmou, nebo je to takový, že do tohohle nějaký zem nemudrujete? Ne, tak já si myslím, že je to o tom nastavení vůbec té kabiny, tak jako samozřejmě, když je ten hráč starší, má nějaký věk, tak si asi vybere nějaký první z těch volných, co je možný, ale nevím, ty mladší by si asi za mě teda neměli moc vybírat, to je prostě, ale ne, tak já když to vemu, co bylo před 15 lety, jo, tak prostě neexistovalo, jako dneska.
Dneska, jsou hvězdy dřív, hvězdy s číslem dřív, než jsou na hřišti. No tak, dneska prostě ty mladí si jakoby myslí, že můžou všechno, ale prostě to nefunguje. Já jsem přišel do kabiny Ačka tenkrát a vykal jsem, jo, než mi vůbec jako nabídli ty starší jako tykání. Takže to byl, fakt jsem měl obrovský respekt. Ale zase na druhou stranu tenkrát tady v kabině bylo asi víc třicátníků než těch mladších jakoby kluků. Jo. Takže tam ten respekt byl ještě o to jako větší. No. Dneska vidíte, už ve věku je první číslo 3 jako 30 a 30 a už jste starý, no, takže. Na druhou stranu, ale bavil jsem se o tom s Honzou a i vlastně s Frantou. Franta hrál do 45 teda v Rakousku, ale do 42 hrál ČFL. Takže nějaká ta 40 je to meta teďkon? Jo, tak já už jsem to říkal někdy v rozhovoru, myslím, že na podzim někde. Jako já když třeba vidím, nebo viděl jsem, teď už nehraje Pavla Zavadila, tak jako to je klobouk dolů, jako ještě po takovým těžkým zranění, jak on se vrátil, já nevím, teďko Pepovi Jindřiškovi bylo 40, to je Marek Matějovský to samý, i Reza vlastně, to je slepý, taky vydržel dlouho, to je jako, říkám, je to samozřejmě všechno závisí na zdraví, ale chtěl bych se minimálně těm klukům přiblížit, tak samozřejmě zaklepu teda, měl jsem jedno větší zranění v kariéře, což byla zlomená noha, takže. Samozřejmě na tom to záleží a pak to uvidí, no, ale jako říkám, jako kdybych si měl představit, že budu hrát ještě 10 let jako Pavel Zavadil, tak to by bylo hezký, no. A neděsí tě ty zimní a letní přípravy? Ne, ale zrovna včera jsem si říkal, že je to moje 16. nebo 17. nebo byla teď konc zimní příprava, no, což už jako je docela dost. Ale tak já si myslím, že jakoby vytrvalost jsem měl vždycky nějak jakoby danou, že tam mi problém nedělala to běhání, takže jo, tak je to potřeba, takže člověk to vždycky nějak překoná, spíš jsou pak horší ty, to počasí, co teď bylo, těch pár dní, ty veliký mrazy, no, to je možná horší než ty těžký tréninky, spíš trénovat jakoby v tom. Chtěl bys si ještě něco v kariéře splnit, co, protože když říkáš do těch 40, jak to ještě 8 sezón krásnej, takže jaký bys si tam hodil cíl ještě? Teď mě nic nenapadá, tak možná s příbramí zahrát si aspoň před kolo Evropský ligy, no. Tak musíme tady v kanceláři nějak zaškrabat. Dělám nějaký posily. Aby se nám tady povedl nějaký posilky. Dobře, no a osobně nelákalo by tě ještě třeba dostat se někam za teplem, ne? Zase tady rozvášnil o Kypru, tak co ty? Ty jo, já úplně nevím, takhle nad tím nepřemýšlím, tak samozřejmě, kdyby nějaká nabídka byla, tak asi proč ne, ale... Ale říkám, jakoby už to nějak úplně nehoním na sílu a když to dohraju tady, tak budu rád a šťastný. Dobře, no tak my se vrátíme teď už jenom zpátky sem do té naší české Fortuna ligy. Co čekat od, možná je to skoro ještě polovičky sezóny, co od toho čekat, jak do toho vlítnete teďko? No tak já doufám, že hlavně vítězně teďko, a protože už je to třeba a... Aby nám to pak neuteklo, protože ono pak honí to nakonec jako hlavně v těch hlavách není to nic příjemného, takže musíme prostě ty domácí zápasy zvládat hlavně a potom můžeme pomýšlet na to, že se, jak říká trenér, dostaneme z těch červených čísel. Věříte tomu, to asi musíte věřit, ale řekněme, je tam cítit takový ten bojovný duch v tom manšaftu? Mně se zdálo, že jo. Třeba proti té Slávě to bylo úplně vidět. Jak ty to vnímáš vlastně teďkon, ten duch té kabiny? No, tak já si myslím, že to bylo vidět i ve víc zápasech, ale pak říkám, pak třeba přijde zápas s Pardubicema, tak jakoby zas, jo, teď v Opavě, to jsou takový zápasy, ono z Plzní a ze Sláví, nebo tak to člověk se vyhecuje jako by asi snadněji, no, ale potom nás rážejí tady tyhle zápasy, které prostě nezvládneme jako vůbec a říkám, musíme ty výkony, aby byly konstantnější a víc vyrovnanější asi. No. Dobře, Tome, tak děkuju moc za rozhovor. Vám, divákům, děkujeme za sledování. No a budeme moc rádi, že vám přineseme nejenom teďkon tedy Tomáše Pilíka, kterýho jste si teďkon pěkně doposlechli, ale i další rozhovory v našem podcastu z první, ať už ho sledujete na YouTube, to znamená i s videem, nebo posloucháte třeba ze Spotify. Já jsem Zdeněk Uroš, loučím se s vámi a těším se u dalšího rozhovoru. Zase naschledanou. Ahoj Tome. Naschle, ahoj.